A na závěr přání bych chtěla pozvat předsedu okrašlovacího spolku Roztoky, pana Jiřího Macáka, který za podpory města Roztoky dnešní setkání zorganizoval. Pane předsedo, povězte nám, proč je dobře, že jsme se tu dnes sešli. Nebudu ještě poslední, ještě tam někdo bude, ale to nejpodstatnější je, že jsme se tady sešli. A v tom vidím takové spojení místa, tradice, lidí, a to je to, co je pro mě osobně velkým smyslem. Původně mám Renda Šmíd tady říkal, že se nás tady nesešlo moc, ale podle mě se nás tady sešlo docela dost. My jsme tak nějak na začátku to tady naplánovali, že diváci budou v tomhle prostoru, že se sem těch 12 lidí vejde. A bude taková mokrá varianta pro všechny, že nikdo nebude moknout. Jsem rád, že i někteří z vás moknou. Já bych chtěl popřát Lípě, aby košatěla, aby byla symbolem toho dnešního setkání. Po následující, Tomáš by mě řekl kolik, staletí, tak to bych jí přál, aby byla zdravá. A aby byla zdravá nejenom ta Lípa, ale aby jste byli všichni zdraví a spokojení, abyste měli šťastný domovy. Přeju vám to.